Počkej, my děláme pozdraví oba dva, viď? Ano. Jo, no tak to bude komplikovaný docela. A ten týky dva špalíky, soused začíná. Dobře. Já ten intro dělám na několikrát vždycky. Třeba na 3krát. Tak začínej. Ne, ty jdi, já ti to přenechám. Tak jo. Hej lidi, ale já už jsem nudivý, tak jdeme. Nadám se na to brýle. A je. No, Takže já čau nevím, všichni kulatí, já jsem jeden z vás. Jsem tu dneska do prkvančic, popletl jsem to je jedno. Jsem tu dneska společně s Odvedlem, což je Slay 19, a s Krištofem, což je host. Zdravím. Jeho kanál je KNV Studios. Moc skvělý kanál, kde jsem dlouho neviděl videa, ale to je jedno. Dneska budeme hrát... Jo. Parkour Spiral 2, to je tamhle. Tam je přesně vidět. Určitě. Tak, teďka to... Lidi, Teď sorry, jsi na řadě ty. Jo, a co já udělám? Ty, nevím. Hej, víš co, zkus vyparkurovat. Počkej. Tak řeknu jako... Děláme to zajímavý, zkus ahoj lidi, vyparkurovat tady kanál. Krištof, jo. A normálně, teda, to byla noc včera. Ale co, Prej nemá kocovinu už. Ne, já jsem ji právě že neměl, což je překvapivý, protože kdybyste viděli ty videa, co jsem natáčel, jsem se hrozně motal. on točí teda. Aha, Jo, tak jdeme skákat lidi. jo. Až jo. Máme jako projít tímhletím Není portálem. dobrý. Wow! What the... S bojem! To nedám. Děje? Já ten parkour nedám. Se skáče parkour. On to comebackuje. Tohle dávají na ty, do pozadí těch TikToků vždycky. Oh my god, to tam... Já jsem to nestihl! Já vám to otevřu, to je v pohodě. Jo, děkuju. Oh, Stihl jsi to. Bogo. Já nevím teďka, co se tu děje. počkejte, absolutně. lidi. Počkej. Nebudeš mě schazovat, doufám. Sused, Ano. je to možný, kde se jako objevím, pokud jako někdo z nás padne do té lávy? Na tom žlutým pressure plate, to je checkpoint, že jo? Takže to, Dobrý, no. takže na tom vlastně nezáleží. Ne, No. ale proč bychom to dělali? Počkej, jau. Ale ono, hej, Kam? sousede, já jsem tě viděl. Wow. Portál. A už Ach jsme jo. v jeskyni. Jo. Lag. Já možná přece jenom ty... Já možná Ale ty shadery vypnu. Jako vypadá to krásně, ale Mám jako jsem v lagu, systém. že jsem to... Topí. ku. Hele, lidičky, já se nedostanu za první lagu. Plač. Ne, nedělej. Teda za třetí asi spíš. No to, on to nebude první Ale on je level. v tom fakt tragéd odvedle. Soused je tragédie, ano. Ne, Jedna velká tragédie. Ano. What? Kde to jsem? A to Hej, je kde jedno. jste, když spadnete? Já jsem spadl Na dolů a checkpointu. teďka jsem v nějakém dungeonu tady. Když spadneš Jo, on vás zavede sem. Aha, jo. možná zbiješ si držku. No to je jasný, ne? To dává smysl. Jo. To včera se tam hodně rozbíjely trošky, jako tím padáním. Jsem tam bral to. Oh my god, a teďka jsem skočil na ten slime block a úplně jsem odletěl perfektně. A teďka skočil na ten druhý. A teďka letím do nějakého Jak chci domu. mít jeho pohled. Lítnu někam. Taky bych Tak jo. chtěl. Krištofův pohled tam Oh je my god, velký. skáčem. Jeden slime. To prdele. Ok, Kam teď? jdeme znova. Tak mi dochází, že asi jako... Tohle to opravdu nebude pro děti. Ne, to tam bude takový to vypnutí. Jo, to Já bych ho musel neumím najít, tam jako, dávat. to bych to musel najít. Ale je to... No, jenom si Laguje to... trochu, ale... Sakra. Já tam mám to vypípnutí, ale když dám to Jste- vypípnutí, tak to řve jak. Mě to fakt laguje. No tak to je Ježiš. Kámo, jak na tohle mám...
Slyšel jsem slime block, takový tlesknutí. No, no a vůbec Vlastní mě to ký. nechce. Já mám jako... Jo. Tak to si asi vezmu zpátky, ale. To radši budu mít ty lagy, než abych neměl světlo vidět. Tady Aha. žádný. Kudy kam? Tam se dá jít kam? Už to vidím. To si ze mě děláte srandu, ne lidi. Jo! Konečně. Ježiš. No tyjo, kudy kam? Tyjo, odvedle! Tak dej teda The Kristof, hell? když ty seš tady. Proč je v nedru voda? Co to má být jako za to? To není Nether. A jo, ono tam byla voda, co? Jako co se to děje lidi? To je tady nemá Overworld, být. to je jenom prostě podzemí. Ale. Jumpujou. Tyjo, to Oni už tady musím prostě postavili celý nether. něco takový. To je hustý. Oh, jej, oh Jaj! shit. Tak já si jdu zase, Mě hej bude jo, games. teď jsem tam odsud vylezl, more. Co? Jak to? Že je ten checkpoint až tady? Skip! Jo! Pak jsem Au. to hodilo třeba hrozně Čo? daleko prostě. Podle mě ty jsi na nějaký nestoupil. To je možný. Že bych ho přeskočil, jako protože jsem šel tak rychle. Ježišmarja, co je se mnou dneska? Neslyšel jsem se u někoho švihnout vozem. To jsem byl já. Já jsem skipoval. Já jsem slime skipoval. Ale to už u mě Mám- znáš, mám. že jo? Bohužel ano. Kokos, kudy kam? Ale. What? Tak tudy ne. Ne, tady fakt nikoho nenapadlo sem hodit nějaký checkpoint. Lidi. Ty- Nevím dělat. Tak to jo. Doomeds to fall. Jau. Je určitě Já. nějaký, nějak Mi bez nepovídej, že tak do tohle je Bitcoinu investovat. incompatible with sodium. To je mi zle. To? Co hodí? Mi to píše, že to je nekompatibilní se sodium. Modem jako. Já vás jdu dohnat. Jo, tak to vím, kudy se jde, že jo. Kurňa! Pytle, nevím, kudy se Lidi, jde. já jsem... Nevím, kudy se jde, Safra. Ne! Soused Kudy? po mně jde. Stejně tam můj umřeš, bože, takže to mi může být jedno. Ahoj sousede. Ahoj sousede! Ne! Ne! Já to Já říkám. Můj bože! I need a hero! Oh my god! A soused jde po mně. On mě chce znásilnit. Hej A jo! hodit mě do lávy. A já co mám tady dělat? Na Jo, slime ahoj, block sousede. skočit. Slavně to stačí jenom poslouchat to a je- už se těším. na něj. Už se to směju. Ty se těšíš na to? Jako těšíš na to, až mě znásilní ten soused? Ne, těším se až dostanu další odběry. Jasný. Ne! Je tam. Ty. On mě schodil brácha. Olem! no. To je ta brácha. Já. Ne! Jako to mělo být. Kam mám jít teďka jako? Skoč do lávy. Tam je taková tajná to. Jo. A dobrý, mám to. Jako. Kokos, malem jsem to minul. Mám chuť to lívnout, ale musím to dohrát. To bude na 2 díly snad. Se dostanu nahoru a ukončím tenhle díl. Nebo nahoru jako myslím, že se dostanu. Jo, do Overworldu.
Ano. Já jsem neskončil. Hej, Nechápu jak Krištof. On už to dal? Jako? Kde lidi, Krištof? Zůstaňte v tom pekle. Hej, tak Já jsem ale dělal už. srandu. Já nechápu, Kde jak to má Krištof smysl. vlastně? Kámo, a tady jsou duhy, tady prostě lítají barvičky. Jo, jako chápu, ano. O, ježišmarja, takže- tripuju. Lidi, tady se před váma objevují bloky normálně. To je jako kdybyste byli na tripu. Prostě jen tak, ne, to je fakt jako kdybych byl nějaký houbách, na nějakých hobičkách. Jsem tady v duhovém světě a objevovaly se přede mnou prostě najednou duhový bloky a nejsem skákal. Tam musím To je být, fakt tam jako- se musím. Jako, to je jako z nějakého tripu. Nějakýho. Hej, No. ale proč mě to nebouncne? To máš jít asi z Já jiného. si Wow, nic počkej. dám vždycky Já jsem hlavičku. šel na zpátek, ty. Já ani nevím, odkud to lezeš. Slay kebab. Lidi, kámo, to vám musím povědět. Já jsem měl Ottovson. kebab. Hej, a tak mě to koukejte, nebouncne. koukejte, já jsem měl kebab, třeba a úplně jsem se zmočil. Ne, ale ty byl tak hrozně dobrý. A já ho úplně zbožňuju. A já jsem o něm měl prostě sny. A to je kebab. Ale on měl v sobě hranolky. A měl v sobě nugetky. Kámo, já prostě si představím, to jak jsem kousnul toho kebabu a ty brambory, ty nugetky tam byly. O můj bože. To bylo tak hrozně dobrý. Kde je ten... Už vím, o čem mluvíš. Počkej. Ten Esáku zas... Už jsem asi taky na tripu. Jo, na těch barvičkách. A ty seš na Tak tripu. lidičky, já to Ne. dneska asi nedohraju. Dneska je nějaký... To bych do tebe neřekl. Vlastně jo, řekl bych to do tebe. No Jsi dobrý, takový tak krapul crazy. tohleto vystřihnu. Jau! Já se nedostanu Já za tady ten level. skákám po balíkách a To teďka jsem v půjde. nějaký poušti. Jsem tu. Nepůjde do pytle. Fakt. To půjde do pytle. Nějaký štěně. Ne, chtěl A jsem nemám zkusit to další slime block glitch, jenomže se mi tam nedolejtl. Yes, mám to. Vysoko jsem nebyl dostatečně, jako když jsem se bouncnul a ani to. To musím mít. Hele, už jdu tím takovým divným Být v portálem parkour pyramid. modrovým. Být v parkour pyramidě, už jsem... Já už jsem hore. Za 1000, to už jsem Počkej, ve tak- třetině. Jak dlouhý je to video? Hele, podle mě to máš 1000 vteřin. Já to nezačal nahrávat. Ne, mám 28 minut. Co? Já jsem tě neslyšel. Ještě se dostaneme někam a pak dáme z toho druhý díl. Oh shit. Jo. Lidi, vy chcete udělat druhý díl? Nebo Depá- já to asi Ne, on to jako prostě jako jenom to tady Počkej, on to abyste- natočí. Chceš to natočit celý, když to... Sousede, kde seš to? No já jsem teprve vylezl nahoru na... To, Jako jo, už do jsem z nedru jako vylezl, ale jo, už on to jsem na myslel jako, houbičkách že to- taky. Já on jsem to Musí myslel, se na on to hobby- myslel jako, že to katne Já to prostě chápu, jako já a to pak to chápu. dělá druhý to. Já to chápu, já A jsem už zase ne. šuzlivej. Protože? A už zase ne, už jsem zase propadl. Já. Čau Krištofe. Ježíš, Jsem tam přepnul. on mě odchyt. Na bambus, ne, na bambus, jen ne na bambus, jen ne na bambus. Víte takový ty mučící to, jak se mučilo v té Číně, že tě hodili na ten bambus a on, no ti to Mám o tom bylo- tušení něco. to. Myslím, že vím. Jako,